10 minut. Snad nestihnem. Tak pojď, kačko. Vezu ti takovouhle krásnou trofej. To by byla škoda, kdybych tě nestihl. Ne, že bychom byli v nervu, to ne, ale přeci jenom vezeme cenu pro nejlepší hráčku uplynulé sezóny. Musíme přijet včas. To bude ještě hodně dramatický. Pozor, pozor, pozor. Tak, snad to stihneme. Rychle, rychle, rychle. To je ono. Tak, dobrý den. Tady je Kateřina. Už jsme si mysleli, že tě nedohledáme. Vítězíš? Vypadá to, že jo? No, jsi dobrá. Pozor, i v anketě basketbalistka roku už si vyhrála po čtvrté v řadě a po páté celkově. Dovol, abych ti potřásl pravicí. Možná asi v tuhletu chvíli čekáš, že ti taky předám trofej, ale my jsme si říkali, že bychom pro tebe mohli připravit nějaký překvapení. Mm-hmm. Tak tady je. Jak to, že jsi tady? Já tady jako nejsem. Ty děláš se. Nejlepší máč. Děkuju. Děkuju, tak to je to největší překvapení, tohle bych fakt nečekala. Prepusinku. Tak teď už si v klidu můžeme popovídat ještě jednou. Přijmi gratulaci. Po čtvrté za sebou a po páté celkově. Jsi basketbalistkou roku. Nevím, jestli sleduješ různé statistiky, ale vyrovnala se je u Vítečkovou. Znamená to pro tebe hodně? Teď jsem se koukala jsem se na Wikipedii, googlila jsem si, že to vlastně Evža Vítečková měla 5 těch cen, nejspíš to bylo v řadě. Já mám 5, 4 byly v řadě. Nejspíš je to moje poslední. Mně se tomu přeci jenom pořád nechce věřit, že bys nechtěla být osamocená v té tabulce výherkyň basketbalistky roku a ještě se poprát o tu 6. Ne, tak je vždycky potřeba mít nějakou motivaci k té další práci a já už ji trochu ztrácím, takže nevěřím tomu, že by ještě ta 6. byla. Možná s tím souvisí i ten odchod z týmu USK Praha po 16 letech. Už máš představu o tom, kde zakotvíš nebo co budeš dělat? Nějaké konkrétní plány na tu příští sezónu? Začalo se organizovat další angažma, tyhle ty klasické kolečka řešení s agentem a v momentě, kdy jsem začala řešit to, že vlastně malej by měla začít chodit jinam do školky, vlastně v jiný zemi, celkově bych ho vlastně vytrhávala z toho jeho zázemí, kde je teď, tak se mi to hodně rozleželo v hlavě. A jelikož už mám ten pocit, že bych měla pokračovat v rodu ještě dál, tak nejspíš to zakotvení bude v podobě rozrostení se rodiny. Pozor. To je oznámení. Takže pozor. Já jsem tupý muž. Jestli tomu rozumím správně, končíš kariéru a budeš rozšiřovat rodinu? Já to právě neberu, necítím to tak, že bych končila definitivně s basketbalem. Ale už samozřejmě se nebudu moc vrátit po druhém dítěti na tu úroveň, ani nebudu chtít. Protože prostě ta péče o dítě, už vím, co to obnáší, předtím jsem to nevěděla. A neříkám, že se nevrátím, bude záležet na tom, jak moje tělo na tom bude a jestli nějaký tým bude mít zájem, ale nechtěla bych ještě končit s basketbalem. Přebíráš tady trofej pro basketbalistku roku. Už jsme říkali, že je po čtvrté v řadě, celkově po páté. Jaká byla z tvého pohledu osobního ta uplynulá sezóna? Dvakrát se vlastně úplně zastavila. Byl to divný rok, co si budeme povídat? Řekla bych, že byla ještě náročnější než ta předešlá. Tu předešlou nám taky zastavil koronavirus. A měli jsme to velice dobře rozehraný. Myslím, že jsme mohli pomýšlet na ty nejvyšší příčky. Teď už jsme do té další sezóny šli s tím, že nejspíš zase přijde další vlna. A člověk se zase do toho musel postupně dostávat. Do toho tempa. Bylo to škoda, že jsme vlastně nepokračovali dál v té Eurolize, protože to by celková sezóna byla úspěšnější a já ji nehodnotím jako rozhodně jednu z mých nejúspěšnějších. Basketbalistkou roku je Kateřina Elhotová. Ještě jednou gratulujeme. Díky. Díky moc.